Tak, co pak to tady dneska máme? Opět Ukrajina. Opět budeme mluvit o této krásné zemi, kde se dějí samotné krásné věci, jako bombardování měst, školek a zabíjení dětí, ve společnosti s povodněmi na Dněpru, což je zajímavá novinka, která určitě nebude mít dopad vůbec na nic. No, a ještě uvidíme, jak rozvoděný Dněpr zahýbá s válkou a logistikou. Nicméně nemluvme dneska o negativních věcech. Já bych dneska rád mluvil o pozitivních dopadech války na Ukrajině jinak řečeno komu to vlastně prospívá. V naší zemi, ale i po celém světě, jsou lidé, kteří si myslejí, že za věcmi, které někomu prospívají, mohou ti lidé, kteří tomu prospívají nebo ty státy, které z toho prospívají. Ale je důležité říci hned takhle na začátku, že to, že Čína vlastně benefituje z války na Ukrajině v tom smyslu, že má levné suroviny z Ruska a velký obchod s Ruskem, to, že Indie benefituje z války na Ukrajině s tím, že má levnou ropu z Ruska, to, že Spojené státy benefitují z toho, že mohou prodávat docela drahý plyn do Evropy a zbraně na Ukrajinu a do Evropy, to, že tyto velmoci z toho benefitují, neznamená, že Čína, Indie nebo Spojené státy stoprocentně začaly válku na Ukrajině. To je potřeba si tady říci, že to, že z toho někdo benefituje, ještě neznamená, že za to může nebo že to začal. Nicméně v hlavách mnohých z vás nebo z nás by mohla vyskočit taková myšlenka, že když z toho někdo benefituje, tak by byl rád, aby to pokračovalo co nejdéle. A u nás existují lidé, kteří obvinují ty nebo jiné strany z toho, že tu válku schválně prodlužují, protože z toho vlastně mají úžitek. A na druhé straně stojí lidé, kteří absolutně nechápou, jak by si vlastně mohl někdo myslet, že někdo schválně prodlužuje válku na Ukrajině. A já bych rád dneska vysvětlil, jaké vlastně přínosy pro některé strany tato válka má, kdo z toho benefituje a jakým způsobem, a proč by čistě teoreticky mohly mít některé státy, třeba Spojené státy nebo čínské to státy, případně indické to státy, proč by mohly mít zájem na tom, aby válka na Ukrajině vlastně neskončila tak rychle. Pojďme se podívat nejprve na ty nejkrásnější státy, které známe. A to jsou především spojené státy. Ano, tyhle ty krásné státy. Proč by spojené státy v podstatě mohly chtít protahovat válku na Ukrajině? Mohly chtít zásobovat Ukrajinu tak, aby nepadla, ale zároveň nezásobovat ji tolik, aby vyhrála, nedej bože. Hele, je to docela jednoduché. A je to docela jednoduchý argument, který tady stojí. A sice, když bude Rusko bojovat s Ukrajinou a vymlátí se na Ukrajině, tak nebude představovat žádného významného spojence pro Čínu. Čína je teďka velký konkurent Spojených států v Pacifiku, Spojených států a jejich spojenců, jako je Tajvan, Japonsko, Jižní Korea, Austrálie, Vietnam a tak dále. A to je velký konkurent v této oblasti pro Spojené státy a jejich spojence. Nebylo by dobré, kdyby se vlastně s Čínou spojilo ještě Rusko, které by se mohlo přidat na stranu Číny ve hře o tichý oceán, jakožto její spojenec. Čína tady moc spojenců nemá a to je pro spojené státy dobře. A to, že Rusko je zaseklé vlastně na Ukrajině v téhleté podstatě malé válce nebo v té lokálnější válce, která se nerozrostla do dalších států, je pro Spojené státy velmi výhodné, protože Rusko je zaseknuté tady na tomto malém kousku země a nemá moc prostorů, jak podporovat Čínu v nějakém případném konfliktu nebo v nějakém případném soupeření o vliv v tichém oceánu proti Spojeným státům a jejich spojencům. Kromě toho, to, že si Rusové vymlátili ohromné množství vojáků, techniky, speciálních jednotek a zásob tady na Ukrajině, že se zasekli na tomhle malém kousku země, že prakticky ničeho nedosáhli a ztratili obrovské množství zdrojů, to je pro Spojené státy samozřejmě taktéž krásná to věc. Protože díky tomu mohou Spojené státy, řekněme, Řekněme, trošku méně koukat na Rusko a mohou se opravdu zaměřovat na Čínu, kterou opravdu považují za svého hlavního konkurenta, za toho, kdo je dohání, kdo chce být novým hegemon, hegemonem planety. A z toho důvodu Spojené státy se chtějí soustředit na tu Čínu, chtějí mít Čínu jako hlavního konkurenta a ne Rusko. A to, že Rusko se vlastně takhle hezky zaseklo, takhle hezky zakopalo na té Ukrajině, Spojeným státům strašně svědčí, protože v podstatě v Rusku už nemá mají žádného zásadnějšího konkurenta a kromě toho, tím, že Rusko udělalo takové bu-bu-bu, tak Spojené státy mohly posílit významně svůj vliv v Evropě a Evropské unii, přesunout sem docela dost jednotek a prostě jednoduše získat tady svůj vliv skrze zbrojní zakázky, skrze to, že tady budou mít základny, že tady budou mít ten trval, tu trvalou přítomnost. Takže v tomhle ohledu Spojené státy invazí Ruska na Ukrajinu získaly to, že Rusové se zasekli na Ukrajině, ztratili mnoho sil, Spojené státy získaly vliv v Evropě a zároveň zároveň Čína ztratila významného, nebo možnost významného spojence proti spojeným státům, jelikož Rusko je očividně úplně k ničemu. Co se týká dalších pozitivních dopadů války na Ukrajině pro spojené státy, tak to je to, že samozřejmě Evropa se odstřihla od ruských surovin a spojené státy velice dobře rýžují na tom prodeji plynu, jo? nedávají nám to pro naše hezký oči, takže v tomhle ohledu spojené státy vydělávají dobré peníze na tom, že nám prodávají skapalněný plyn. Který přivážejí loděmi. Kromě toho, významné navýšení zbrojních zakázek rozhodně neuškodí americkému zbrojnímu průmyslu. F-35 pro Polsko, Ebremsi, Heimarsy, o. Jasně, mnoho zemí zůstává, řekněme, v Evropě. Například Česká republika od Američanů bere vrtulníky a stíhačky, což jsou fajn peníze, ale například tanky chceme z Německa a transportéry nebo BVP ze Švédska, takže to je taktéž důležité říct, že jasně, mnoho evropských zemí zůstává v Evropě, ale zároveň ty Abramsy, e ty Heimarsy, ty F-35, to je americká záležitost, takže evropské prachy do Ameriky a americké stíhačky do Evropy. To je to, co se tady děje a co bylo velmi urychleno tím, že Rusové napadli Ukrajinu. Takže to je další velmi pozitivní dopad ukrajinské války pro spojené státy, který může, který může a nemusí, ale může mnoha lidem tak nějak vrtat v hlavě a dávat brouka do hlavy v tom smyslu, hej, že spojeným státům vlastně ta válka na Ukrajině tolik vadit nemusí, když mají takový přínosy ze zbrojních zakázek, takový biznis s plynem, takový vlastně nárůst vlivu, jo, rozšíření na to, tady o Finsko a Švédsko brzy, že jo. Tohle všechno Spojeným státům rozhodně hraje do karet a oni v podstatě nemuseli vůbec nic dělat. Stačilo využít situace, kdy rusové zautočili a možná čistě teoreticky posílat dost zbraní na to, aby se Ukrajina držela co nejdéle, ale aby zároveň nevyhrála moc rychle, protože kdyby Ukrajina vyhrála moc rychle, tak by to možná mohlo některé evropské státy uchlácholit a říct si, dobrý je po válce, zbrojit nebudeme, což by nebylo dobrý, že jo. Takže Ukrajina nemůže vyhrát moc rychle, musí vyhrát tak akorát, případně to tam držet co nejdéle, aby to napětí v té Evropě bylo co nejdéle a aby jsme se k těm spojeným státům přivinovali co nejdéle a co nejvíce. No a dalším bodem, proč by to mohlo Spojeným státům vyhovovat, ale teď už nemluvíme pouze o Spojených státech, ale i o dalších evropských zemí, a to je testování zbraní. Jasně, na Ukrajině jsou především starší zbraně, které už jsou otestované, už byly nasazeny, jo? jsou tam zbraně, které jsou staré 20-15 let, dávno nasazené, dávno otestované zbraně, nicméně Zaslechli jsme i nějaké zprávy o tom, že by se tam mohli testovat nějaké prototypy, třeba německých nových tanků a tak, proti, proti letadlových systémů a těchto těch věcí, že by tam třeba mohly být jeden, dva kusy na otestování a pak zase uvidíme, uvidíme co se ukáže dál. Jenom to byly takové věci, které jsme zaslechli, není to potvrzeno, ale rozhodně to dává logiku, jo? Co se tam ale může testovat nového, tak sice ne zbraně, ty jsou tam většinou starší, ale nové strategie a taktiky pozemního boje proti full-scale full vybavené armádě, proti normální armádě. Protože západní armády mají zkušenost především s vedením války proti povstaleckým silám nebo proti významně slabším soupeřům. Což v tuhletu chvíli vlastně proti Číně takové zkušenosti například by nemusely úplně stačit nebo nemusely by být úplně užitečné. To, že máte zkušenosti z Afghánistánu, vám úplně nedává, vám úplně nedává kompetenci bojovat s čínskou armádou. Že jo? Takže v tomhle ohledu je daleko lepší boj Ukrajiny proti Rusku, pokud chcete vědět, jakým způsobem bojovat proti armádě, která se zaměřuje na tanky a pozemní vojsko, což třeba Čína je, a osobně si myslím, že to, že američané hezky pozorují, jakým způsobem operují rusové se svými masivními tankovými jednotkami a pěchotními jednotkami a trochu méně letectvem a téměř žádným námořnictvem, může být docela zajímavé ohledně toho, jakým způsobem by třeba mohla operovat Čína se svými tankovými jednotkami, protože Rusko a i Čína se zaměřují na pozemní vojsko především. Jo? Především na pozemní vojsko Čína, teda poslední dobu jede i to námořnictvo a celkově, celkově se rozlezla do dalších částí, ale stále je zaměřena na pozemní vojsko, především na obrané vedení války. Takže v tomhle ohledu, v tomhle ohledu je to pro spojené státy zajímavé, že vlastně mohou studovat díky této válce, Jakým způsobem se východní řekněme armády chovají, jakým způsobem operují? A mohou testovat pomocí ukrajinských jednotek nové strategie, nové taktiky, a mohou hezky studovat a učit se a pozorovat a všechno to dávat dokupy a připravovat se na případný konflikt budoucnosti. Takže to je vlastně to, proč tohle vyhovuje Spojeným státům. Spojené státy mají z války na Ukrajině dobrý biznis, mají tam možnost oskoušovat svoje strategie a taktiky, mají z toho. V podstatě zvýšení vlivu v Evropě, snížení vlivu Ruska po celém světě. Takže tohle je jednoznačně pozitivní přínos pro Spojené státy. Co se týká pozitivního přínosu například pro Čínu, tak v každém případě válka na Ukrajině je pro Čínu pozitivní v, v tom smyslu, že Rusku se nedaří. Rusku se nedaří. A z toho důvodu Rusko je čím dál více závislé na Číně a je stále více podřízené vůči Číně. Takže Čína v Rusku získává obrovský vliv a zároveň pro svůj hladový průmysl získává, získává suroviny z Ruska za hubičku. Což je fajn. Na druhou stranu pro Čínu z války na Ukrajině plyne i mnoho negativ, třeba to, že. Evropané a Američané místo toho, aby je nakupovali píčoviny z Číny, tak se daleko více soustředí na zbrojení a na utrácení peněz doma a celkově čínský průmysl není, není, i kvůli válce na Ukrajině tolik důvěryhodný, protože, protože máme tak nějak Máme tak nějak pocit, že by Čína čistě teoreticky mohla tuhle situaci využít pro napadení Tajvanu, takže firmy z Číny odcházejí, rozhodně tam nepřicházejí nové a v tomhle ohledu Čína, Čína ztrácí. Ale pojďme zůstat pozitivní. Co teda Čína teoreticky získává válkou na Ukrajině? No tak získává především zkušenost, co by třeba se mohlo stát, kdyby zautočila na Tajvan. Získává Přehled o tom, jak silné Rusko vlastně je, jestli je to dobrý spojenec nebo se na něho má vykašlat. Rozhodně získává, řekněme, příležitost na, tej, na ten Tajvan zaútočit, protože lepší příležitost v podstatě nebude, jelikož sice Spojené státy, co se týká Ukrajiny a Ruska, tak to pro ně není nic extrémně zatěžujícího. Samozřejmě je to lehce zatěžující, ale ne nějak moc, daleko více to odsírá Evropa. Nicméně Spojené státy v tuhletu chvíli řekněme, jsou slabší, než by, než by byly třeba za pár let, jelikož Spojené státy výrazně přezbrojují, takže jsou slabší, než by byly za pár let. A v tuhle chvíli je v podstatě ten nejlepší čas pro to napadnout Tajvan. Čína nebude mít lepší příležitost k napadení Tajvanu než teď. Jo? Evropské země jsou zaměřené na Rusko, Spojené státy by byly rozpolcené mezi Ruskem a Tajvanem, takže v tomhle ohledu by ta, by ta podpora Tajvanu nebyla třeba stoprocentní a zároveň, zároveň Čína je v tuhle chvíli ne tak, ne tak slabší než Spojené státy, jsou vyrovnanější, ale Spojené státy by měly být silnější než Čína o mnoho, řekněme, koncem tohoto desetiletí, jelikož staví nové lodě, chystají nové tanky, nová letadla zavádějí, takže v tomhle ohledu Čína nebude mít lepší příležitost a v tuhle chvíli je to prostě to, co to co jim vlastně hraje do karet, že jo, ta válka na Ukrajině v tomhle ohledu, že jim to, tu příležitost ještě zlepšuje, ale zároveň na druhou stranu je pravda, že to jak se zachovali západní státy a to jakým způsobem Rusko v podstatě způsobilo, že všichni začali zbrojit, tak pro Čínu není dobrý je už vlastně ten, ta ruská invaze způsobila, že se Západ velmi semknul a velmi se začalo daleko více připravovat na nějaký vojenský konflikt, což vlastně Čína nechtěla, že jo. V žádném případě Čína chce rozhádaný Západ, nejednotný Západ, Západ, který spí na Vavřínech a posílají prachy za gumové kačenky. Tohle, tohle Čína chce. A takový Západ, jako z velké části, skončil minimálně i díky Rusku, že jo. Takže. Takže v tomhle ohledu Čína na tom tratí daleko více, než, třeba, než by mohla získávat, čistě teoreticky. Jo? Zatímco Spojeným státům to vyhovuje opravdu významně a Spojené státy na té válce na Ukrajině tratí především tím, že že v podstatě musí dávat nějakou pozornost Evropě a nemohou se plnohodnotně soustředit na Čínu. No a zároveň, zároveň problémy s zvyšování a tak dále, ale to je spíše otázka inflace a ekonomické krize, která s tím Ruskem a Ukrajinou za stolik nesouvisí, jenom se to děje najednou. Jo? Takže Spojené státy z války na Ukrajině především profitují, Čína je tak půl na půl, Evropa Evropa především, především profituje v tom smyslu, že se dokázala odstřihnout od Ruska, které řekněme, manipulovalo cenami a způsobovalo nestabilitu, takže to odstřihnutí od Ruska pro Evropu bylo velmi důležité a bylo to dobře. V tomhle ohledu jsme profitovali z toho tím způsobem, že jsme v podstatě rychle strhli náplast, ale uvidíme, jak to bude dál. No a pro Rusko a pro Ukrajinu je to samozřejmě absolutní katastrofa. Jo? Co se týká Indie, tak Indie na tom profituje z toho důvodu, že vlastně bere levnou ropu z Ruska, levné suroviny z Ruska. Zároveň Indie profituje z toho, že. Z čeho Čína neprofituje, a sice že u Indie se nikdo nebojí, že by někoho napadla, nebo něco takového, a rozhodně se nebojí, že by napadla nějakého našeho západního spojence. Takže to, co dělali v Číně, se přesouvá do Indie, do Laosu, do Větnamu a tak dále. Takže fabriky nebo továrny, firmy celkově se z Číny přesouvají hlavně do Indie. Indie teďka i překonala Čínu ohledně populace. Takže v tomhle ohledu. V i Indie tuhle tu krizi, která se vlastně váže i na ten Tajvan, protože je to takové propojené, že jo, ta Ukrajina a ten Tajvan, je to velmi propojený scénář přes to Rusko a přes tu Čínu, takže v tomhle ohledu Indie velmi profituje, velmi profitu, profituje z toho, že západ nevěří Číně, a že Rusko je zaseknutý na Ukrajině a potřebuje někomu dát levnou, levnou surovinu, aby mělo vůbec nějaký prachy. jo? A tím, jak se v podstatě firmy chtějí přesouvat z Číny do Indie a daleko více investovat v Indii, tak Indie potřebuje tu levnou surovinu, aby mohla živit ten rostoucí průmysl, protože Indie je teďka nová Čína. Jo? Za 20 let bude Indie zemí, kterou je Čína dneska myšleno bohatší, silnější, větší než je dnes. Takže Indie z toho taktéž velmi profituje. A v podstatě ten, kdo je nejvíc bytý z těchto těch velmocí, když to takhle řekneme, tak je samozřejmě Rusko. A hned po Rusku je nejvíce bytá Evropská unie, možná Čína, to máme tak nějak na stejno upřímně, Evropská unie a Čína mají ty pozitivní a ty negativní dopady na svoje ekonomiky a na svoje armády a na svoje politiky tak nějak stejné, tak nějak jakože mech a nejvíce profituje z války na Ukrajině, tedy Indie a Spojené státy, takže tak, to je ono, to je ono. Ale samozřejmě je důležité si uvědomit, že s těmi pozitivy přichází i negativa, které jsem tady dneska moc nezmiňoval. Chtěl jsem zmínit jenom ty pozitiva, jenom to, proč si někteří lidé mohou myslet, že Spojené státy nechtějí ukončit válku na Ukrajině, že chtějí, aby byla co nejdelší. A to je vlastně ten pohled. Jo? Nechci, abyste si mysleli, že to, co jsem tady řekl, je vlastně celkový obraz. Ne, to jsou pouze ty pozitivní věci, ty přínosné věci, především ty přínosné věci. Mluvili jsme i trochu o těch negativních. Ale je spoustu negativních věcí, které jsem dneska nezmínil a o tomhle video nemělo být. Dneska mělo být především o tom, jaké pozitivní dopady to pro koho má a proč by mohl mít někdo teoretický zájem na tom tu válku protahovat nebo nechtít ukončit. No, takže o tom to bylo. Takže tak.